Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 0 až 20a, strana 9, cvičení 1. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Budeme spíše dopočítávat děravé pyramidy, tak se pustíme hned do první. Co je lehčí rozkládat nebo sčítat? Já bych řekl, že sčítat, takže si sečteme tyhle ty dvě cihličky. 1 plus 5 rovná se 6. Tady to ještě zkontroluji. 10 plus 6 rovná se 16. Bezva? Takže sem by měla patřit devítka, je to tak? 10 rozložíme na 9 plus 1. Ano, 9 plus 1 rovná se 10. První pyramida doplněná, druhá pyramida. Budu někde něco sčítat? Nebudu. Musím rozkládat. Takže sedmičku rozložím na něco a 1. 6 a 1 rovná se 7. 10, tak to už jsem tady měl v té předchozí pyramidě, rozložím na 1 a 9. Druhá pyramida hotová, třetí pyramida, mám někde sčítat? Tady mohu sčítat 7 a 1 rovná se 8, ještě to tady z kontroly, 8 plus 10 rovná se 18 a tady mám ten svůj rozklad 1 a 9 rovná se 10. Všechny pyramidy opravené, teď se do toho pustevím.